Tak, něco málo před zítřejší údržbou. Dneska je čtvrtek, jestli správně předpokládám, zítra by měl být pátek, to znamená údržba. Takže Bacopa caroliniana kvete. Tady pomalu odkvítá. No, jo nebo ne? Sagittaria subulata. A nezaostří a nezaostří. No, to je to nejlepší, co dokážeme. No, nezaostří a nezaostří. No, nic lepšího neumíme. Tak jo. Potom tady krásně se rozrůstá Hygroriza aristata. Tady spod hladiny ještě před několika hodinama to květenství bylo komplet pod vodou. Takže... A taky si na něm nepochutnával šnek. To je další květenství Sagittaria subulata. Samozřejmě z úplně jiné rostliny. Jinak tady ty žlutý listy, to jsou submerzní listy této Sagittaria platyfila. Nejnovější list je tady tenhle. On jde taky poznat podle toho, že je nejméně vlastně seschlý na špičce. Tak, květenství číslo 2. Tohleto, který už odkvítá, tady to je vůbec první list, ten už taky pomalu jakoby se hroutí zpátky do vody. To zpřímené květenství, to ještě existuje, to podle mě se bude tak nějak hroutit postupně, abych tak řekla. Tady u mladší rostliny tady je raší další list. A u nejmladší, tady já mám opravdu obavy, jak jsem minule říkala, že při údržbě jsem asi podtrhla kořeny. No já nevím, jestli to tak skutečně je. Rostlina nehyne, ale tak nějak není vidět, že by se klubal další list. Takže nevím, je možný, že jsem ji skutečně podtrhla, ale ne natolik, aby uhynula, ale asi teďka dává sílu spíš zpátky do kořenu, než do dalšího emerzního růstu. To je moje domněnka. Jinak těsně pod hladinou se mi tady poflakují listy Cryptocoryny affinis. To jsou tady tyhle ty. Vidíme. Tohleto, tyhle ty listy. Tady ten jeden, ten je trvale nad hladinou už, špička je seschlá, ale takhle svinutý do trumpety to tady drží už řadu dní. Skutečně nedokážu říct, kolik přesně, ale už je to víc než týden, je to víc než 10 dní. Zde nic jiného se neděje, jenom tady se to takhle svinulo do trubky, seschla trochu špička a takhle to tady trčí. Samozřejmě, že ta hladina vody, ta úroveň vody je variabilní, protože, vidíte to, tady už zase je přibližně centimetr a něco pod stálý okraj. To znamená, i tady ta špička je v průběhu týdne vlastně, ta voda klesá, potom v pátek já doplním a zase v průběhu týdne ta voda klesá, takže možná to ten list udržuje tak nějak víceméně při existenci, ale není to žádná sláva. Tak, mám tady habaděj fungl novýho potěru Dunajek. Nevím, jestli to jsou zrovna tyhle ty rybičky, protože se dívám přes foťák, přes kameru. Musela bych se skutečně podívat naživo, aby tak říct, protože samozřejmě nové rybičky jsou ty úplně nejmenší ze všech. A takhle to skutečně nepoznám, protože ta kamera přeci jenom zkresluje. Tak, trochu pod hladinu, tohle to jsou kořeny Hygrorizy aristata.
Některé listy Hygrory z Aristata pochopitelně se sychají, ale to tady nechávám prostě přirozeně, řekněme, se rozpadat. Stejně jako tady asi prastarý nejstarší list Cryptocoryne affinis, který nejdřív onemocnil děravou chorobou a potom teďka po x měsících se začal už definitivně teda rozpadat. Nechávám tomu zcela volný průběh. Tak, tady na pohřebišti Šnekovým nevím, jestli to jde vidět tady na ty ulitě bahenky, ale je postupně rozkuchávaná. Nevím, jestli to správně natočím, aby to bylo vidět. Jo, teďka už jde vidět jakoby zářez tady. V nějaké části prostě ostatní šneci rozebírají. A tady na tom, na té druhé ulitě jde vidět ještě něco zajímavého, ale nevím, jestli se mi to podaří zaostřit. Tak, teď je to vidět, ale nevím, jestli si toho dokážete všimnout. Vidíte tu spirálu? Nevím, jestli to jde vidět, ale já na to přímo ostřím. Ale nevím, jestli to jde vidět, že je to spirála. Nechci tam hrabat. Tohle to je vnitřní kostra ulity. Tohle to je skutečně ta vnitřní spirála. A venkovní ta jakoby, já nevím, jak to nazvat, ta měkčí ulita, ta už byla komplet rozebraná. Tohle to je skutečně ta vnitřní spirála, ta jakoby kostra ty ulity. Jinak to pojmenovat neumím. Tady možná k tomu jevu dojde taky. Já to samozřejmě nechávám do úplného rozpadu, tak jak tady některé ty ulity, ty jsou úplně už na padrť. Teďka momentálně tam třeba. Ta ulita, ta je už v podstatě rozpadlá, ta už se drží jen tak silou vůle, ten tvar. Tak, jinak co se týká Xenotok, tak samozřejmě mi tady dorůstá ještě ta populace, která byla pokřivená. Já teďka nedělám žádný zásahy, takže na řadě rybek jde vidět to pokřivení, ale na nové generaci už ne. Takže já si myslím, že hejno se mi plně ozdraví a uvidím, jak to bude dál pokračovat. Tady tahle krasavice, to je Ethelbed. Jak má ten čumáček nahoru do špičky, to je její poznávací znamení. Takhle já ji rozeznám od přibližně stejně velký kolegyně tady ty. Tady je sameček zdeformovaný, ale má se normálně čile k světu, takže v pohodě. Tohle to je kolegyně, která dostává od Ethelbed pořádně na frak. Ono se to nezdá, ale Ethelbed je skutečně velice dominantní a dává to těm ostatním samičkám teda dobře sežrat, aby tak říct. Tak tady mi hezky obrůstá Ceratophyllum demersum, za což jsem ráda, protože jsem tady měla posledních pár výhonků a rostlina se v podstatě komplet rozpadala, ale teďka už zase přichází do kondice. Takže snad to bude dobrý. Tady jsem vám ještě někde chtěla ukázat, a teďka nevím, kde to bude, jestli to bude někde vidět. Ale... Vypadá to, že nejspíš už ne. Ale měla jsem tady Egerii densa, v podstatě úplně oholenou. Fakt to vypadalo, jako když se do toho pustili minimálně termiti. A to byl skutečně jenom ten ústřední stonek. Takže vypadá to, že už to buď někam odpadlo, nebo obrostlo, nevím. Ale momentálně to nevidím. Takže dunajky. Mám v plánu, nebo respektive uvažuju o tom, že bych přikoupila k dunajkám jako osvěžení krve takový ty, teďka z hlavy nevytáhnu, jak jsou ty živorodky, endlerky, nebo tak nějak, endlerky, nebo edlerky,
teď přesně z hlavy nevím. A oni vypadají podobně. Někteří samečkové, když se podívám na některé samečky dunajek, no ne, tenhle ten zrovna ani tam ten vzadu, ale někteří jako by měli takovou tu liru na ocásku, jak, to, jak má ta endlerka. Už jsem to u několika viděla. Takže já si myslím, a bylo mi i potvrzeno, že tady je na tomhle samečkovi vidět, že má na ocásku takovou jakoby liru. Ne úplně dokonalou, ale takový jakoby obrysy okolo toho ocásku tam jsou. Prostě ty samečkové, zbarvení těch samečků je natolik variabilní, že je to až neuvěřitelný. A to je i důvod, proč vlastně váhám, jestli jako osvěžení krve doplnit endlerky, protože bych se taky obávala, že endlerky budou mít silný genofond a potom bude vlastně potomstvo, dejme tomu, zcela uniformní. Budou jedna rybka jak druhá. Já nevím, jak ty endlerky vypadají. Ale v každém případě bych chtěla zachovat variabilitu zbarvení těch samečků. Tak. Kardinálek už nevím, kolik mám. To je nemožný se držet nějak jako, abych tak řekla, v obraze. No to si asi samička spletla, protože vedle ní je druhá samička. Takže já si myslím, že tohle asi fungovat nebude. No, nebudu je obtěžovat, rušit a tak dále. Tak pohled ještě na rybky. Tady zkusím najít malinký rybičky, úplně nejmenší. Ale opravdu, no je jich tu fakt hodně, ale přes tu kameru já je prostě nedokážu identifikovat úplně ty nejmenší. To nevadí, v každém případě budete muset věřit, že je jich tady hodně. Nebo nemusíte věřit, ale fakt tady jsou. No, tohle to zrovna, ano, to je čerstvý potěr. Tyhle ty úplně malinký, tak to je čerstvý potěr.